nechte se zastrašit. Po chvíli si zvyknete. Naučíte se v tom chodit a začnete objevovat své předměty zkoumání. Například Gábinka. Naše jazykovědkyně. Jen ona mě učí ta nejlepší slova. Kdykoliv si zase vzpomenu na Ilonku, začínají se ve mně probouzet nepopsatelné chemické reakce. Bioložka Marťa je učiněný zázrak přírody, zvláště pokud dojde na studium lidské anatomie. Možná, že neumím všechny fyzikální zákony, ale Pavlínka mi jasně vryla do paměti zákon přitažlivosti. No a budoucnost? Ta se nejlépe maluje s Lucinkou. Občas může být těžké vybrat si jednu z nich, ale já dávám přednost všeobecnému vzdělání. Střebovským gymplem ti zvoní na lepší časy.